V Pohořelicích se konala odborná konference společnosti Vodovody a kanalizace Břeclav, která otevírala klíčová témata současného vodárenství, od propojení soustav a obnovy infrastruktury až po digitalizaci a modrozelená řešení. Setkání odborníků, zástupců samospráv i technických inovátorů nabízí prostor pro výměnu zkušeností a diskuzi o budoucnosti vodního hospodářství v měnících se podmínkách 21. století. Ty prostory poskytují ti největší akcionáři. Město Pohořelice je druhým největším akcionářem a myslím si, že teď v rámci té série těch konferencí jsme byli takzvaně na řadě. VAK je jedním z těch velkých vodohospodářských hráčů, kteří zásobují, 50 000 obyvatel, 60 000 obyvatel odkanalizovává. Máme přes kilometr vodovodních sítí, mnoho čistíren, čerpacích stanic. Pokrýváme si, myslím, velkou část toho Břeclavska plus nějaké to okolí. VAK Břeclav se snaží komunikovat se svými akcionáři, jsou to starostové, starostky z okresu Břeclav, toho bývalého, včetně Pohořelicka, kteří zastupují, dejme tomu, velkou část našich klientů. My tu komunikaci s nimi jsme velmi zintenzivnili v posledních letech a snažíme se jednak odborně vzdělávat a jednak prostě s nimi diskutovat nad problémy naší společnosti a nad výzvami, které před námi stojí. Takže toto je vlastně jeden z cílů. A druhý z cílů je samozřejmě pracovat na tom odborném vzdělávání i našich pracovníků, i veřejnosti a proto vlastně součástí toho dnešního programu bylo několik odborných a velmi zajímavých přednášek. Vystupujících bylo několik, já si myslím, že nejzajímavější přednáška, aspoň z mého pohledu, byl docent Raclavský z VUT Brno, který vlastně ten peloton těch přednášek ukončil, ale hovořili kromě samozřejmě čestných hostů, taky zástupci projektantů za odpadní vodu, pan inženýr Polášek ze společnosti Aquaprocon nebo inženýr Baránek ze stejné společnosti, ale pracují pro nás na velmi významných projektech. Hovořili taky další zástupci společnosti, která pro nás dodává významnou část elektronizace naší agendy, geografický informační systém, ale taky jsme mluvili o provozních denících, o kamerových prohlídkách, digitální technické mapy a podobně, takže to spektrum těch přednášek bylo různorodé. Co přináší VAK Břeclav pro občany nového? My se snažíme jít s dobou, takže co přináší ty technologické změny, tak to se snažíme implementovat. Je toho ještě spoustu, co musíme udělat. Některé obory jsou na tom, řekněme, dál ve vztahu ke klientům, takže u vodáren to není třeba úplně všude běžné. My pracujeme na tom, abychom přinesli internetový zákaznický portál, kde si ty základní úkony budou moci klienti udělat. Je to samozřejmě u elektřiny nebo u plynu možné a část vodáren to má. Není to nic jednoduchého, proto to trvá nějaký čas. Další věci jsou chytré měření. My jsme přešli na jinou technologii vodoměru. Ty klasické mechanické používáme taky, ale už implementujeme ve větší míře vodoměry, které jdou dálkově odečítat. Některé jsou třeba pochůzkou, to znamená, ten odečítač projde kolem technologií NFC, tak do telefonu nebo do tabletu si načte ten stav. U větších klientů je to tak, že už mají online přehled o té spotřebě a samozřejmě i v té naší činnosti přinášíme nějaké další zdokonalení, které třeba nejsou tolik vidět, ale věřte mi, jako probíhají a pracujeme na tom intenzivně. V první řadě VAK je dobrým zaměstnavatelem, je to samozřejmě stabilní společnost, to vychází z toho oboru podnikání, ve které pracuje. Důležité je, že samozřejmě platíme mzdy včas a v dostatečné výši, ale to nechci zlehčovat. Samozřejmě v tomto ohledu jsme podnikli, řekněme, celou řadu kroků v posledních letech, abychom tu péči a tu povědomost vlastně o té firmě rozšířili dále mezi zaměstnance, takže více podporujeme takové team buildingové aktivity. U 30. narození naší společnosti, které jsme už před nějakou dobu měli, tak jsme uspořádali takové celofiremní setkání. Bylo to setkání zaměstnanců, bývalých zaměstnanců, ale i obchodních partnerů. Společnost VAK myslí nejen na své zaměstnance, ale i na odbornou veřejnost a zástupce měst. Účastníkům této konference nabídla krom přednášek i zajímavou exkurzi do podzemí vodojemů na Žlutém kopci v Brně, kde se mohli seznámit s jejich fungováním a historií. Ale zpět k vodě. V době, kdy sucho střídají přívalové deště, je jasné, že voda už dávno není jen samozřejmostí. O to důležitější je promýšlet, jak ji efektivně spravovat, chránit a hlavně, jak ji lidem zajistit do dalších let.
Jaké výzvy dnes sektor nejvíc trápí a kam směřuje jeho rozvoj? Teď nás trápí vlastně v daleké budoucnosti, nebo možná už blízké budoucnosti, nás budou trápit vodní zdroje, kvalita vody, takže my se zaměřujeme teda na získávání nových zdrojů. Dneska jsme prezentovali ten vodní zdroj Ivaň, za který jsou velmi rád, protože tam máme nějakých 30-35 vteřinových litrů velmi dobré kvalitní vody. Ta posílí tu oblast kolem Pasolávek a Iváně. Věnujeme se také hledání nových zdrojů, zvyšování kvality. Tam bylo také řečeno, že jako první zdroj budeme mít ošetřený uhlíkovou filtrací a to je vlastně ta strategie důležitá, abychom zajistili kvalitní vodu a samozřejmě musíme se věnovat také odpadním vodám, to je dneska velká výzva. Vaku přeji samozřejmě dobré manažery, přeji samozřejmě co nejméně poruch, zabezpečení co nejmenší ztrátovosti a kvalitní zdroje pitné vody.